vítám vás na slavnostním okamžiku žehnání a vysvěcení vaší nové kapličky, která je zasvěcena svaté Anežce České. A my se dnes scházíme v den svátku zemského patrona svatého Václava, tedy druhého světce z Přemyslovské dynastie, a právě vyobrazení svatého Václava ve vaší kapličce také najdete, až se půjdete podívat. Dovolte mi, abych mezi námi přivítal naše vzácné hosty, kteří přijeli sem do Chvojence a budou společně s námi trávit následující chvíle. Jsou jimi senátor Senátu parlamentu České republiky, pan Miroslav Antl. Pane senátore, už jste někdy byl na žehnání nějaké kaple? Ano, mnohokrát za ty roky, co jsem senátorem parlamentu České republiky. Je třeba říci, že do mého regionu patří 135 obcí a to je také důvod, proč jsme se dneska o dvě minuty zdrželi, protože jedeme ze dvou dalších akcí. Jsem rád, že jste mě pozvali, vážená paní starostko. Jsem rád, že jsem stihl tak významný okamžik, který je důležitý v rámci mého senátního obvodu, a abych to, co jsem zdržel, nahradil, tak vám přeji úspěšný, krásný den a ať se potkáváme ve zdraví a v pohodě. Vítám také vicehejtmana Pardubického kraje, pana Romana Linka. A já mám obrovskou radost, protože v rámci Pardubického kraje to není zase tak častý, že by se otvírala a stavila nová kaple. Ale o to víc smekám a myslím, že to jsou dva případy, na který jsem si vzpomněl krátký době, snad, že na celém území Pardubického kraje, kdy se jedná o novostavbu. Takže velká gratulace, velký obdiv a užijte si ten slavnostní okamžik a co nejdýl se k němu vracejte. Hezký den. Poprosím Ondřeje Výborného, starostu města Holic. Dobré odpoledne, já předně děkuji za pozvání. Za pozvání, které přišlo v den, který je pro naši vlast velmi důležitým. Každopádně, když bych měl za dobrovolný svazek obcí, tak musím velmi a velmi poděkovat a smeknout před paní starostkou a celým zdejším vedením obce, že se pustili do něčeho tak v dnešní době ojedinělého jako výstavba kaple. Výstavba kaple, a myslím, že to je třeba říci, nemusí být pouze prvkem sakrálním, pouze prvkem, který má co dočinění s křesťanstvím, ale zároveň to může být takovým mementem sklidnění pro každého, kdo půjde okolo. Takže já vám přeji, aby místo pro sklidnění duší jste tady nalézali vy všichni. Krásný den. A na závěr tedy poprosím již několikrát zmiňovanou starostku vaší obce Jaroslavu Píšovou. Tak já bych vám nejdříve chtěla popřát hezké odpoledne. Jsem ráda, že jsme se v tak hojném stavu tady dneska sešli, protože pro nás, pro naši obec je to velice významný den a ještě právě ten den dnešní, 28. září, svátek svatého Václava. Tak ještě jednou vás tady všechny srdečně vítám. Takže původem musím poděkovat zastupitelům, že dali vlastně zelenou tomu, aby jsme vůbec něco mohli připravovat. A budu pokračovat dále. Musím poděkovat všem, kteří se na výstavbě podíleli. Jestliže máte před sebou knížky, tak vidíte, že celá stránka je popsaná. Nemáme jednoho hlavního dodavatele, ale snažili jsme se postavit to s lidmi, který nám jsou blízcí, s kterými spolupracujeme. Hlavním dodavatelem celé výstavby byl pan Luděk Kotfal a pod ním je spousta dalších jmen, které k tomu neodmyslitelně patří. Samozřejmě potom tady je takový ten hybný motor a celým tím vlastně, který to skloubí, dá dohromady. A to musím především dneska poděkovat panu Bronislavu Kašparovi, místostarostovi naší obce, protože to je ten technický duch, to je člověk, který nespal mnoho nocí a který stále vymýšlel a vymýšlel. A v neposlední řadě nesmím zapomenout na naše zaměstnance, kteří všechno pospojovali v těch momentech, kdy tady nikdo nebyl, tak tady sami pracovali a teďka poslední týden určitě vidíte tu krásnou výsadbu, takže za to jim velikánský dík, děkujeme moc. Každá stavba má své problémy, každá stavba má své úskaly,
Takže tohle bylo taky svým úskalím, protože je to tady na starém rybníku, muselo se to vykopat do hloubky, muselo se to všechno vyvízt, navíc zhutnit, spousty materiálů. Takže ten materiál se musel zajistit, doprava se musela zajistit a tak dále. A potom jsme to chtěli mít, jako kdyby to tady odjakživa stálo. To znamená, že aby to mělo ráz takový jakoby staroby, nebo aby to nebylo jako, že to je novostavba nějaká takový. Takže jsme zjistili, že to musíme udělat. Kameny nádvoří, kamenej stůl, ve vnitřku pískovcovi. Museli jsme zajít do Záměla, Záměl nám vyšli vstříc, takže ten oltář je z pískovce, dlažba z pískovce, nechtěli jsme to novodobí. To dřevo, to všechno, to je všechno dubový, aby to bylo prostě jako, když to dělali tenkrát. Takže klíky, všechno je prostě dubový. Ten kříž, co dělal pan Krajzer, ten podstavec to je všechno jakoby dubový, udělaný v takovým starým nebo dřívějším rázu. A byla bych docela ráda, kdyby sem přišel ke mně Martin Novák. Já děkuji paní starostce Jaroslavě Píšové a hned ten mikrofon předám vám. Chtěl bych poděkovat paní starostce, protože já jsem sice ten projekt udělal, ale v podstatě řekl bych, že to bylo společné dílo, že paní starostka si říkala, jak to chce udělat a vlastně ty návrhy, které jsou ve vnitřku, tak to byly její nápady a to okolí tady, to opravdu si myslím, že zaslouží poděkování, protože to je krásný. Takže já bych chtěl kapličce vám, vojenci, popřát všechno nejlepší a ať si to dílo užijete a ať je toto místo setkávání a ať to má i ten duchovní přesah. Děkuju. Dámy a pánové, pojďme v našem programu dále. Kaple stojí, je vyzdobená, je krásná a my teď jako takovou třešinku na dortu dáme to, co se obvykle svatyním tohoto charakteru dává, a sice vysvěcení, požehnání. Já bych v tuto chvíli tedy přivítal u nás také holického duchovního správce duchovního také nedaleké farnosti Vysoké Chvojno, a sice pátera Radka Martínka. Otče, kaple je zasvěcená svaté Anežce České. My víme, že se blíží doba 30. výročí svatořečení této české světice z rodu Přemyslova. Svatý Václav je také z rodu Přemyslova a nedaleké Vysoké Chvojno má velkou vazbu na přemyslovský rod. Máte radost z toho, že právě tato přemyslovská tradice zakotvila tady ve Chvojenci a že nově vystavěná kaple právě pamatuje na tyto národní světce z našeho původního vládnoucího přemyslovského rodu? Tak samozřejmě mám z toho velkou radost, protože bychom, nepřipomínáme si nějakou mrtvou historii, ale poselství těch, kteří nás předešli, a zvláště těch, kteří na poli duchovním něco dokázali, by nás měla stále provázet a inspirovat. Ať už to byl kníže Václav, kterého si dnes připomínáme jako velkého světce a prazáklad naší identity současné, tak samozřejmě i svaté Anežky. Přibudeme si připomínat to 30. výročí, které otevřelo nesnadnou cestu ke svobodě, se kterou se musíme učit stále zacházet. Ale i to vědomí, že právě ona představuje tu soucitnou lásku, milosrdenství, péči o lidi na okraji společnosti, jak to tahle královská dcera dokázala. A i to vědomí, že tady je nedaleko to Přemyslovské Chvojno, tak si myslím, že právě tohle je moc krásná linie. Nedaleko je to taky kostel svatého Václava v Ředicích. Takže tahle naše bezprostřední krajina je protkána doslova různými odkazy na tyhle velké naše svaté ochránce. A tak k ním dneska přibyde další takové memento, a to je tahle kaple, kterou zasvětíme svaté Anežce České. Tak teď mi, bratři a sestry v Kristu, milí hosté, obyvatelé zdejší obce, dovolte pár slov o významu kaple. Už jsem zmínil, že každá kaple, každý kostel, každá sakrální památka je takovým mementem, které je na rozhraní dvou světů, světa viditelného a neviditelného. Odkazuje také k rozhraní mezi člověkem a Bohem, mezi jednotlivcem a společenstvím.
a zároveň také mezi minulostí a tou budoucností. Protože do kaple se mají vepisovat dějiny obce a to už tato kaple v tuto chvíli symbolizuje, přestože je patrně tou nejmladší součástí této obce. Ale bude symbolizovat dějiny. Minulost, přítomnost a budoucnost tohoto lidského osídlení zde. A k tomu, abychom žili svůj život dobře, potřebujeme najít každý den důvod k tomu, abychom se podívali nad sebe. Abychom se podívali směrem k nebi, protože najednou potom uvidíme všechno to svoje lidské snažení jako někdy skutečné pachtění za nedůležitými věcmi. Protože jako lidé jsme nebyli stvořeni a povoláni k tomuto světu, abychom usilovali a dychtili po věcech malých, ale byli jsme stvořeni pro velký svět. A i ta nejmenší kaple, i křížek v krajině, symbolizuje, že patříme mnohem většímu světu. Že k našemu životu má patřit velkorysost, protože patříme mnohem většímu světu. Je totiž hrozné setkávat se s lidmi, kteří jsou malí, kteří jsou tak nějak vnitřně malí a nedokáží odhlédnout od sebe. Protože potřebujeme ke svému životu stavět i věci, které možná nepovažujeme za praktické a jenom užitkové, ale člověk ke svému životu nepotřebuje jenom 4 zdi. Nepotřebujeme svůj život přežít, ale potřebujeme svůj život prožít dobře, až do konce. Teď bude následovat kropení svěcenou vodou, je to znamení života, budoucnosti a potom také okouření, což je symbolem modlitby, neboli to tím okamžikem, kdy tato kaple přestává patřit jenom tomuto světu. A nyní ještě posvětíme kříž. Shromáždění ke slavnostnímu žehnání nového kříže v této kapli si připomeňme s vírou a úctou od věké boží rozhodnutí, že kříž má být viditelným znamením božího milosrdenství. Při pohledu na kříž uvažujeme o tom, že se na něm dovršilo dílo lásky, kterou Kristus miloval svou církev. Kříž, když pozdravujeme kříž, mějme na paměti, že Kristus prolitím své krve přemohl hřích, příčinu všeho rozdělení, a z mnoha různých národů vytvořil jeden boží lid. Při uctívání kříže mysleme na to, že jsme Kristovými učedníky a máme o tom vydávat svědectví, že máme každodenně nést svůj vlastní kříž a Krista následovat. Prožívejme tedy tuto dnešní bohoslužbu slova s opravdovou vnitřní účastí, aby nám jasně zazářilo tajemství kříže a abychom poznali, jaká je z něho pramení síla. Modleme se. Bože, tvůj syn, který měl přejít ze světa k tobě, smířil se sebou celé lidstvo, svou smrtí na kříži. Zhlédni proto na tyto své služebníky, kteří vztyčili tento kříž, znamení spásy a dej, ať jsou jeho mocí chráněni. Ať vezmou každý den svůj vlastní kříž, chodí po cestách evangelia a šťastně dojdou do nebeského cíle. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Alleluja, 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 alleluja,
Pomodleme se před touto novou kaplí zasvěcenou naší patronce svaté Anežce České za naše životy, za šťastnou budoucnost všech dětí. Poděkujme v té modlitbě Páně také za dědictví všech, kteří nás předešli, a prosme o Boží požehnání pro všechny živé i ty budoucí generace, které přijdou, obyvatelé této obce. Otče náš, jen jsi na nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpust nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům, a neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Pán s vámi, ať vás na přímluvu Matky Boží, Panny Marie, našich svatých patronů, zvláště svaté Anežky České a svatého knížete Václava, chrání a ode všeho zlého brání všemohoucí a milující Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Dobrořečme Pánu. Bohu díky. Milí přátelé, bohoslužba skončila a jak to tak v kaplích a v kostelích bývá obvyklé, do těchto prostorů patří kromě modlitby také umění. A proto tu naši slavnost tady na tomto posvátném místě zakončíme malinkým koncertem. Thank you.
přátelé, sešli jsme se v takové zvláštní příležitosti otevření kapličky. Mně je 81 roků, ale nezažil jsem to. Musím říct, že jsem nezažil otevření nového kostela nebo nové kaple a musím říct, že si Chvojence, jeho občanů, jeho paní starostky velice vážím, že takovouto věc dokázali udělat. Paní starostka je v tomhle výborný reprezentant toho slova starosta, protože to je od slova stará se. Děkujeme i tomu malému hudebnímu nástroji ve věžičce vaší kaple, vašemu zvonečku, protože to bylo první historické zvonění v kapli svaté Anežky České. Všem vám děkuji, že jste svůj čas strávili právě na tomto místě společně s námi. Přeji vám do vaší obce vše dobré, ať vás svatá Anežka Česká opatruje a ať tato kaple skutečně je místem, kam si přijdete nejen odpočinout, ale také třeba i duševně oddechnout a spočinout na chvíli ticha.